Tohle je Prostor X a mým hostem je vedoucí lékařka Centra podpůrné a paliativní péče Všeobecné fakultní nemocnice Kateřina Rusínová. Vítám vás, dobrý den. Děkuju, nejsem vedoucí lékař, nejsem jediný vedoucí lékař a to oddělení, nebo to Centrum podpůrné a paliativní péče jsme před 3 lety založili s kolegou Ondřejem Kopeckým a společně se mu snažíme dávat nějakou tvář. Takže jedna ze dvou. Tak. Vy se mimo jiné věnujete pacientům s koronavirem, respektive s nemocí COVID-19. V čem je o ně ta paliativní péče z vašeho pohledu specifická? V čem je jiná? Věnuju se jim ve dvou rolích. Jednak částečně jako intenzivista na resuscitačním oddělení a v tuhle chvíli se jako tím, jak pacienti přibývají postupně a je jich víc než 10, 15, 20 hospitalizovaných u nás v nemocnici, tak se začínáme přemýšlet nad tím, co jsou hlavní potřeby, které pacienti s touto nemocí mají, co my jako tým paliativní můžeme do jejich situace vnést, co můžeme vnést nejenom pro ty pacienty, ale pro jejich blízké, pro personál a jak celou tu situaci dobře podpořit. Co jsou ty hlavní potřeby tedy? Obecně paliativní péče, když děláme standardní v normálním režimu, to znamená, řekněme, před měsícem, jsme byli voláni v situaci člověka se závažnou nemocí, u kterého zvažujeme, co je přiměřeným, realistickým a dobrým cílem péče, o co se společně můžeme snažit v situaci, kdy vnímáme, že pacient má potřeby nejenom biologické, to znamená, že spolupracujeme s ošetřujícím lékařem, který se stará o danou nemoc nebo o daný nemocný orgán, ale vnímáme všichni společně, že ty potřeby pacientů se závažnou nemocí jsou širší. Vedle léků na nemoc nebo postupů nebo operací, které jsou potřeba udělat pro tu samotnou nemoc, tak člověk nežije sám. Nějak si na tu nemoc zvyká, nějak se s tím srovnává, nějakým způsobem si plánuje, jak život s tou nemocí co nejlíp žít, co je v tu chvíli pro něj důležité, kdo další z jeho rodiny mu pomáhá tu situaci zvládnout a od toho je paliativní tým pro psychosociální a spirituální podporu toho pacienta, tak aby jeho život i s tou závažnou nemocí mohl být co nejlepší. A každý den, který s tou nemocí má, aby jsme si mohli říct, že jo, tohle byl dobrý den, strávený, i když ve složitých podmínkách. Takže takhle to bylo před měsícem a dneska je to tak, že platí zákaz návštěv až na velký výjimky. Takže jestliže máte před sebou zvládat nějakou těžkou nemoc, což u pacientů, kteří jsou hospitalizovaní pro COVID-19, vždycky ta situace je, tak hned první to, co vás napadne, že teď při zákazu návštěv, to, co potřebujete, aby vás někdo podpořil z vašich blízkých, abyste na tu situaci nebyl sám, nejde. To, co my jsme zvyklí dělat, že s pacienty můžeme jim dát prostor, můžeme s nima strávit třeba hodinu času, dostat se v rozhovoru na to, co je pro ně důležité, na čem jim v životě záleží, jak by jsme měli společně zvažovat další postup, tak tohle, co jsme zvyklí běžně dělat, teď není možné, protože pokud pacient s takhle vysoce infekční chorobou by takovýhle rozhovor potřeboval, tak v tu chvíli, kdyby my jsme ho chtěli poskytovat, tak musíme vážit, že se sami vystavujeme riziku kontaminace nebo riziku infekce od toho pacienta. Čím díl s ním strávíme, tím větší riziko to je. To, co pacienti často potřebují, je dotyk, kontakt. To všechno jsou věci, které v tuhle chvíli jsou velmi rizikové a je potřeba dobře si promyslet, do jaké míry je to možné nebo není možné. Další rovina je osobní ochranné pomůcky a když myslíme na to, jak s nima co nejhospodárněji zacházet, je vlastně tohle to nejlepší využití, když myslíme, co budeme, na jak dlouho je budeme mít za 14 dní, je tohle vlastně to nezbytné, co ten pacient potřebuje a mám já se na to oblíknout a spotřebovat jeden set toho oblečení. Jsou další alternativy, jak bych to mohla udělat. Sice ne tak dobře, protože ho nebudu moct vzít za ruku, což běžně, nebo jsme zvyklí dělat
v rámci podpůrné péče, tak jestli dává smysl jako vlastně jak v tuhle chvíli se postavit k tomu, kolik těch osobních ochranných pomůcek máme na to spotřebovat. Takže Chápu to správně, že v tuhle chvíli ti lidé, kteří mají tu vážnou nemoc a zároveň mají koronavirus a vy k ním tím pádem příliš nemůžete a vůbec k ním nemůžou jejich příbuzní, tak oni vlastně umírají tak trochu sami. Dobré je si říct, jaký je jako širší obraz o té nemoci. Většina lidí se z nemoci uzdraví. Z těch hospitalizovaných taky většina lidí se uzdraví a půjde domů. Ale jsou pacienti, pro které tahle nemoc bude znamenat, že se ocitnou v situaci, kdy jejich život bude končit, v situaci závěru života a umírání. A tam je to složitý. Určitě platí, že teď se z toho posledního opatření vládního je vidět, že tam je výjimka pro zákaz návštěv v nemocnici, výjimka pro umírající pacienty, což nás ale jako pořád musíme přemýšlet nad tím, kolik lidí v té místnosti má být, jaké je riziko pro tu rodinu s tím pacientem být, jaké je riziko pro nás, jak je to s osobními ochrannými prostředky a tak. Takže je to situace složitá a je dobře se na ní připravit teď, když těch pacientů je relativně málo, když máme čas, když v nemocnicích není hodně lůžek obsazených. Máme taky možnost se inspirovat tím, co dělají kolegové a co dělají paliativní týmy v zahraničí. Takže a jak se na ní tedy připravit? Co by se mělo změnit? Co by mělo být, aby to bylo správně? To, co děláme my u nás v nemocnici, je, že jsme si zmapovali jako paliativní tým nejdřív ošetřující personál, jaké jsou jejich potřeby, jak pro ně můžeme udělat něco smysluplného. Platí, že je to situace nová, je to situace, která je emočně nabitá i pro ošetřující personál a pro sestry a lékaře, kteří se bezprostředně s těmi pacienty přijdou do kontaktu. Takže to, co jsme udělali jako první kroky, že jsme se jich přišli ptát, co je pro ně v tuhle chvíli důležité, co jim dělá největší starosti, na co myslí, co můžeme my jako paliativní tým pro ně udělat. Psychologická podpora ošetřujícího personálu je v tuto chvíli už v běhu. Protože každý má jiný jako adaptační mechanismus na to, jakou míru stresu přinese, jakou míru stresu unese. Takže psychologická podpora je to první, k čemu jsme přistoupili. Psychologická podpora personálu, který se o ty pacienty stará. První krok. Druhý krok je, že se dáváme k dispozici buď naše kapacity, nebo kapacity našich kolegů, psychologů, nebo jiných členů paliativního týmu, ať už je to sestra, lékař, kaplan, psycholog, aby byl k dispozici pro telefonický kontakt s rodinou toho nemocného, aby dobře mohl vysvětlit, aby poskytl ten čas té rodině během telefonu. Další užitečný malý krok, který může přispět k tomu, aby ta situace se dala zvládnout lépe. Třetí krok, který se zatím jsme viděli a máme jako inspiraci ze zahraničí, že je možný kontakt s pacienty přes videohovor. To znamená, že paliatr může sedět na jedné straně dveří s video nebo s nějakým devicem umožňujícím videokontakt a ten pacient může na druhé straně mít to samé. Můžou takhle spolu trávit bezpečně, bez rizika velké kontaminace, dostatek času a ten pacient může mít někoho, s kým může hovořit a s kým může sdílet to, co on považuje za důležitý. A je tohle dost? Je tohle dost k tomu, aby třeba ten pacient, který bude umírat a bude mít koronavirus, aby prostě došel k tomu, nevím, smíření, nebo prostě, aby to bylo tak, jakoby, rozumíte mi? Aby prostě neumíral, já nevím vlastně, jak to říct špatně, dá se to tak říct, jak byste to řekla vy? Pacient, který jak bych to řekla? Že klást si požadavek na to, že úmrtí je potřeba, aby bylo předcházeno smířením, je taková jako představa pohádková vlastně. A že realita je mnohdy obyčejnější.
že každý kontakt a každý úsměv a každý dobrý pohled a každá strávená chvíle v nějakým lidským kontaktu bez nároku na pojmy, jako je smíření, většinou má mnohem větší efekt než tyhle cíle. Být k dispozici pro to, aby sestry, které tam chodí za nima, měly jistotu, měly dobrou náladu, mohly tam přinést dobrou energii za tím pacientem. Už to je dobrý malý krok, který je základem, bez čehož se neobejde. Jako dobrá péče a celkově. A tyhle malé kroky v tuhle chvíli jsou tam? Když to říkáte, jsou tam ty kontakty, je tam ta dobrá nálada, nebo je tam v tuhle chvíli spíš stres a je to spíš negativní? Je to tak, jako je to v každé situaci. To znamená reakce na něco nového, co jsme si před 14 dny nikdo z nás nedovedl představit. Je nejdřív, nevím, co se děje, zmatek, velký strach, velké emoce, nejistota, velká míra nejistoty, co budu dělat, pocit vlastního ohrožení jako zdravotníka, nakazím pak někoho doma. Tohle převažuje a je to úplně normální, že to převažuje v té první fázi. Co nejrychleji se dostat do fáze, kdy začneme přemýšlet, jaké jsou malé kroky, které můžeme udělat. Co je pro nás jako pro personál důležité, co je pro ty pacienty důležité. V jakém pořadí jednotlivé kroky můžeme začít splňovat tak, aby jsme si do určitého horizontu časového mohli říct, jo, teď je ta péče dobrá. Tak to si myslím, že v těchto krocích to jde. Vy jste zmínila ty pomůcky několikrát. Máte jich dost? Je jich dost tak, aby prostě to mohlo probíhat tak, jak byste si přála? V tuhle chvíli máme dost pomůcek, aspoň pro nás v oddělení dokonce. Jsme dostali podporu od vedení naší kliniky, že i pro paliativní tým nastanely situace, která bude vyžadovat, aby někdo z podpůrného týmu, ať už je to sestra, psycholog, nebo kaplan, nebo lékař, byl přímo účasten na péči pacienta, který bude třeba v závěru života. Tak jsme se dohodli, že toto je pro nás, jako pro nemocnici a pro oddělení a pro vůbec jako naší integritu jako medicínskou, že to je v souladu s tím a že to je správný ty pomůcky použít. Určitě s nima jako hospodařit rozumně, ale pro tyhle situace už tahle dohoda je, takže my v tomhle tom máme volné ruce. Vy jste byla v kontaktu s některými těmi pacienty už? Jak oni to vnímají? Byla jsem v kontaktu v rámci služeb na resuscitačním oddělení, takže jsem byla v kontaktu jako lékař intenzivista s pacienty připojenými na umělou plicní ventilaci v umělém spánku. Já jsem se spíš chtěl zeptat, jestli třeba už máte nějakou zkušenost s tím, jak tahle ta těžká jakoby situace na ně má třeba vliv na jejich psychický a jiný stav. Jak to prostě vnímají? Přímo s pacienty, kteří jsou COVID-19, tu zkušenost nemám, ale mám zkušenost s ostatními pacienty, kteří jsou, protože jako ostatní nemoci si nedali pauzu a utrpení, které jako je a patří k životu, tak to pokračuje dál a nevymizelo. Takže máme řadu běžných konzílí u pacientů, kteří jsou stejně jako ti COVID nebo koronavirus pozitivní, tak jsou v nemocnici zavření bez možnosti návštěv a prožívají možná něco obdobného. A co prožívají oni tedy? Pocit velké nejistoty, nemožnosti kontaktu s blízkými, potřebu orientace v situaci, co to pro ně konkrétně znamená, jak moc se mají bát, co si o tom všem myslet. Vlastně orientace v té situaci je něco, co u posledních konzílí, které jsem dělala jako paliatr, jsem bylo vidět, že je potřeba nejvíc. Orientace v té situaci, to znamená informace, pokud možno objektivní. Ty, co jsou potřeba. Nesledovat zprávy a počítadlo mrtvých ideálně. Obecné recepty nefungují. Jednoduché už vůbec ne. Mnohem užitečnější je zeptat se, když mluvíme o potřebě informací. Jsou lidi, kteří potřebují informace všechny a co nejpodrobnější. A jsou lidi, kterým stačí ty hlavní body. Někteří říkají, že informace za důvěryhodné považují jenom informace od jejich syna nebo partnera. Jak to máte vy?
Takže to je moje standardní otázka, když přijdu za pacientem a chci vědět, jaký informace on potřebuje, tak se ho na to zeptám. O tom, jak by se ta paliativní péče měla teď tedy v souvislosti s touto situací měnit, nebo jak by měla vypadat podle vás? Mluvila jste s tím o někom? Mluvila jste o tom s někým? Účastním se webinářů mezinárodních, které pořádají paliativní týmy, nebo jeden z paliativních týmů, teď to bylo minulé úterý v Seattlu, a tam sdělovali první zkušenosti s tím, jak oni si nastavovali fungování a jakým způsobem poskytují paliativní péči. Takže to je pro nás základní informace. Jsou publikace ve vědeckých časopisech, které shrnují čísla, symptomy, potřeby těch pacientů, takže to se snažíme studovat a pomalu se na to připravit. Nebo připravit se na to. A co se týče třeba vedení nemocnice nebo ministerstvo zdravotnictví, tyhle ti lidé jsou otevřeni tomu měnit tu praxi nebo nějakým způsobem máte dost prostoru? V naší nemocnici paliativní tým funguje jako jeden z prvních v republice. Máme za sebou asi 3000 paliativních konzílií a náš ředitel naší nemocnice je ten, kdo podporuje aktivity paliativního týmu sám jako onkolog a tak vnímá. Vždycky, když se ho zeptáme na něco, co potřebujeme, tak říká, nepřesvědčujte přesvědčeného, já vím, že to je potřeba. Takže v naší instituci ta podpora je silná, ať už z vedení naší kliniky, jako myslím tím kliniku anesteziologie, resuscitace, pod kterou paliativní tým spadá, tak i ze strany vedení nemocnice. Co je vlastně pro vás osobně jako důležité v rámci péče v rámci paliativní péče? Teď nemyslím jenom o COVID, ale obecně. Co je to zásadní, na co třeba vy kladete největší důraz? Během standardního na co kladu největší důraz během standardního svého paliativního působení? Na to, abych dobře zjistila, co pro toho daného konkrétního pacienta je v danou chvíli důležité. Ve chvíli, kdy čelí závažnému onemocnění, tak co jsou pro něj důležité životní hodnoty. A dělám to proto, abychom pak společně s ošetřujícím lékařem toho pacienta z alternativ léčby pro danou nemoc, které existují, vybrali právě tu, která bude nejvíce ve shodě s hodnotami a preferencemi toho pacienta. To znamená třeba i nějak upravit léčbu podle toho, jak on se dívá na, to je to velmi zjednoduším, život, svět a podobně? Jsou pacienti, kteří řeknou, paní doktorko, já jsem typ, který chce všechno vyzkoušet. Všechno, co je možný, o všechno budu bojovat. Pro mě to je strašně důležitý, abych měl jistotu, že jsem nic nezanedbala. Všechno jsem udělal, protože se můžu léčit. Někteří pacienti řeknou, já už s touhle nemocí žiju 30 let a už jsem v nemocnici skoro víc než doma a pro mě je to taková zátěž a takový stres, že pro mě už je teď mnohem důležitější otázka, abych já trávil čas se svojí rodinou, než abych trávil čas byť zkoušením nějaké potenciálně dobré léčby, ale byl tady v nemocnici a sám a mimo kontakt se svojí rodinou, tak pro mě je důležité být třeba doma. To jsou hodnoty, které se zejména v kontextu závažné nemoci jsou vidět víc. Ale teď jdu možná tak trochu stranou. Zejména ta druhá. Protože jsme ve fázi, která není standardní. Jako celé zdravotnictví a celá země v podstatě žije v nestandardní situaci, kdy individuální hodnoty a individuální práva jsou omezována státem z velmi dobrých důvodů a z epidemiologických důvodů. Nemůžeme si podat ruku, musíme mít na sobě roušky, nemůžeme chodit ven. Nemůžou být návštěvy v nemocnici. To znamená, že ta individuální etika ve vztahu lékař-pacient, to znamená princip toho, že se snažíte udělat maximum benefitu pro toho pacienta, se proměňuje. Ve smyslu tom, že teď myslíme víc na celek, na soubor všech pacientů. Aby pro všechny jsme měli osobní ochranné pomůcky. Pro všechny jsme měli místa. Pro všechny. Takže tohle je věc, která je pro lékaře velmi složitá. Vlastně se přeorganizovat a přenastavit se vnitřně,
že v tuhle chvíli nemyslím jenom na toho jednoho individuálního pacienta, ale zároveň už mám tady omezení. Návštěva mi počínaje a tím, že nemám tak dobrý kontakt s ním, že mám osobní ochranné pomůcky, kterých není nekonečné množství, konče zatím v tuhle chvíli. Já jsem se vlastně právě na tohle to chtěl zeptat, jestli to není něco tak trochu jako bezmoc. Jako něco, co vlastně úplně změnilo to vaše fungování v té profesi. A říkáte, zvykáme si na nestandardní situaci. Já tomu rozumím, ale jak to vnímáte osobně? To druhé, co jste říkali, to nestandardní situace a nová je pravda. Bezmoc není pravda. Bezmoc by byla známkou toho, že neděláme dobře svoji práci, že na to je dostatek v tuhle chvíli literatury. To není první velká epidemie, která postihla lidstvo ve 20. století. A je řada odborných článků, které vycházejí každým dnem. Velké lékařské časopisy každý den publikují stanoviska, první výzkumné výsledky a tak. A tímhle se dá dobře bojovat proti bezmoci. To znamená mít fakta, dobře je interpretovat, aplikovat a přizpůsobit je kontextu a fázi epidemie, v které se nacházíme teď tady v Čechách a využít zkušeností těch, kteří tím prošli třeba před několika týdny. Platí to, že všichni máme z COVID-19 zkušenosti právě, nebo všichni v našem euroatlantickém prostoru právě 12 týdnů. A jsou to ty, s kterými zacházíme, víc jich není a každý den přibývají další. Takže být up to date. Zrovna, když vidíte třeba ty záběry z Itálie a ze Španělska, kde prostě ti lidé umírají v podmínkách, které jsou asi jako hodně těžké a často jsou tam ty masové pohřebiště a je tam vidět ty polní nemocnice a převáží je v kamionech, tak to asi pro vás taky musí být docela těžké tohle to sledovat. Já tohle sleduju trochu z jiného pohledu. Já mám v Itálii několik kolegů a i naše pracoviště má nějaké výzkumné kontakty. To znamená, že my máme informace o tom, jaké všechny kroky se snaží dělat, aby tu situaci co nejlépe zvládly trochu z druhé strany. Takže rozumím tomu, že tahle situace přináší velké množství emocí. Dívat se na takovéhle záběry je emočně náročné pro každého a bylo by divné, kdyby to tomu tak nebylo. To, v čem si myslím, že je i vlastně ten základ i práce paliatra, je chápat, že ty emoce k tomu patří. Říct si, tohle je normální, cítit bezmoc, když se člověk kouká na ty záběry, je věc, která k tomu patří. Důležité je ten druhý krok, když vím, že to k tomu to patří, tak co udělám dál. Jaký je ten druhý krok, když víte, že to k tomu patří, co uděláte dál? Když se bavím Když se bavím s pacientem velmi závažně nemocným, u kterého například zvažujeme společně s ošetřujícím lékařem, jestli ještě další léčba, pokus o nějaký výkon, nebo o další chemoterapii, nebo o další operaci, jestli to přinese něco dobrého. Tak u pacientů vídáme velký strach, obavy. A ten krok, který udělám já, a teď už se mi to jako skládá v hlavě líp, ten krok, který udělám já, že si na to s tím pacientem sednu, s tím ošetřujícím lékařem, a rozlišíme, co patří do kolonky emoce, co patří do kolonky alternativy léčby, co patří do kolonky, na čem mi v životě nejvíc záleží, co patří do kolonky, kdo je okolo mě, kdo by o téhle situaci měl vědět, o koho já bych se měl opřít. A tímhle s tím způsobem se vlastně dělá krizová intervence obecně. Takže vlastně i pro tenhle případ to platí podobně. Zdravotník je ještě v situaci, kdy má další povinnosti, povinnost neopustit svého pacienta. Povinnost se připravit na situaci, že krize ještě se zhorší, nebo to bude ještě náročnější všemi směry. Takže k tomu, co dělám základně, co jsem pojmenovala před chvilkou, ještě tyhle dva kroky. Vy sama se té nemoci bojíte?
Já nevím, jestli vlastně lékař v těch pojmech by měl nějak fungovat, ale asi určitě... Já jsem taky člověk. Určitě ji taky nějak vnímáte, ano. No, já jsem taky člověk a mám rodiče, kteří jsou ve vyšším věku a děti a tak. Hmm. Takže mám před ní respekt. Hmm. Protože jsou data o tom, jak závažný průběh může mít. Na druhou stranu je mojí povinností jako zdravotníka použít to nejlepší, co můžu, to znamená osobní ochranné prostředky a o ty pacienty se starat. Kdybyste měla tu možnost, chtěla byste vlastně osobně být u těch lidí, jak jste říkala, chytnout je za ruku třeba v těch ochranných rukavicích nebo v nějakém obleku nebo něco podobně. Je tohleto ten cíl pro vás v této situaci? Bavili jsme se o těch různých devicech, jak jste říkala, prostě o telekonferencích a podobných věcech, ale je tohle něco, k čemu bychom měli podle vás dlouhodobě prostě nějakým způsobem směřovat, protože ta epidemie tu určitě bude nějakou dobu a lidé budou v té situaci. To, co je pro mě důležité, je, že ta situace se každý den mění. Hmm. My dneska nemáme iPady nebo videokonferenční možnosti. Já tuhle možnost nemám. Hmm. Tak to je jedna věc. Druhá věc je, že si nemyslím, že by to mělo být obecným pravidlem nebo receptem pro všechny situace. Hmm. A vždycky je to balance mezi tím, jak velký prospěch pro jednotlivého pacienta to může znamenat, kolik je v systému osobních ochranných pomůcek nebo dalších organizačních epidemiologických opatření, které je potřeba respektovat, a jaké jsou potřeby taky blízkých toho pacienta. Je to vždycky věc vyvážení. Takže v téhle situaci se to může být dneska jinak, než to bude za týden. Hmm. To, co považuji za důležité, je připravit se na to, aby jsme měli plán pro to, až bude těch pacientů víc, nebo až bude víc těch potřeb, nebo bude-li ještě větší míra nejistot, který můžou být jak na straně pacienta, nebo tak na straně rodiny. Ale vy teď, jestli to chápu správně, tak cítíte, že tady je vůle připravit se. Rozhodně. Je to nejenom vůle, je to povinnost. Tak povinnost nemusí být vždycky naplněna. Nemusí, ale tak povinnost být připraven, mít nějaký plán B, když bude ještě více pacientů, si myslím, že je jako pro zdravotníka důležitý. Důležitá jedna z důležitých povinností i v literatuře popisovaná. Když vím, že ta epidemie může nabrat větší obrátky a doufujeme, že to nenostane, tak mít plán B připraven je důležité. To, co se může stát nejhoršího, je, že můj plán B nebude použit. A za to budeme všichni rádi. Ale netvořit ho, jenom proto, že budu tiše doufat, že to nenastane, si myslím, že je chyba. A teď vlastně nevím, je tady ten plán B? To, o čem jsme všechno mluvili, to jsou nějaké vaše jakoby nápady, řeknu to v uvozovkách, ale jako reálně tady ten plán B je? Plán B si v rámci naší nemocnice děláme. I nás k tomu vyzvalo vedení nemocnice, aby jsme měli takový plán B. Uvažujeme teď, když je na to čas a když vlastně ta situace nenastala, tak si dáváme priority, podle kterých bychom rádi, aby ten plán B vypadal. Tak snad ta situace nenastane. Děkuji moc za rozhovor. Taky děkuji.